tady jsou stroje tři. A už jsou pryč. Ale nahoře. Na polenky tři. Ty žaba, dívej. Vypadá jak list. To je jak list, ona hejbe těma očima normálně. Jsem viděl. Normálně hejbe tím okem. List, mami. To jsou listy. Aha. Počkej, jako, si myslíš, že tam je jedna? Tři jsou tam. Ne. Dvě tam. Neviděl jsem, na začátku neviděl jsem, že jsem to jednou.